Pochází z divadelnické rodiny. Jeho matka Jindříška Gabriela Prajsová vystupovala v Dismanově dětském rozhlasovém souboru s českým pěveckým sborem. Působila jako hlasatelka Československého rozhlasu i Československé televizi. Na divadle jako členka zájezdového vesnického divadla. Dětství prožil v pražském Karlíně a vystudoval Říčanské gymnázium, kde psal a kreslil do školního časopis. Věnoval se recitaci a účinkoval v ochotnickém kroužku. Vystudoval divadelní fakultu AMU v roce 1969. Absolvoval mimo rolí Franciho Wehr Františka Langera Periférie, kterou režíroval Jan Kačer. Na Damu se seznámil s herečkou Janou Drchalovou Prajsovou, s níž se po studiích oženil. Vychovali s ní syny Jana a Martina, který se rovněž věnuje herectví.